Tam lezou ty vole. To už nestihnou. Já jsem to posral, vole, tak proč tam ty dva lezli, vole? No, já jsem je zdržoval. Čuráci, jo. No dobrý, dáš to. Až na to, že oni tam vylezli kokotí teplý. Tuj, hnedka nakoupíme. Tak jo, ale. Abych to trhnul longem, dokud nemá já VPčka. OK. Kurva, mě se zasekla myš o klávesnici, vole. Do píči, vole. Já mám, vole, podložku jak čurák, vole, byl jsem už na té moc, vole. To je sem zmrt. Stalo banána, vole. Vidím tu na. Píči, vole.
Jo, vole. Hovno platný, jo. To mi dám, no. Dělá prdel, ne, s tou MP7. Šurák vymrdaný, vole. Píče, začnu streamovat a už to nejde, vole. Mrtky, vole. Nevím, já jsem se ještě to nezapnul ani přes tu konzoli, vole. Dobře, ty. No, musím se probudit trošku. Proč je tam hází smoke, ty vole? No. Jsem v píči, jo, vole. A ty svině. Že tam nehází ten smoke a ten mid, ten idiot, vole. Dva Bčko. Jenom za téčka. Za téčka s AWPčkem, jinak není hovno, vole. Ne, to je nějaký vyjebaný, jo. Light spawn. Mám kempit, jo. Když nám nehodí smoke, tak klidně, jo.
Ty už to tam mrskáte na Bčku, jo? Zase za Tčka pojedem bomby, ne? A... jsem si vystřelil jednou. Tak si počkal na hlavu. Hezky mi tam naběh. Tak jo. Ve stovici granáty mám. Kámo neskočil. Čím jsem mu dal 2%, jsem mu trefil granátem do hlavy, ne ty vole. Jednoho jsem měl v tunelu. Já jsem kryl to. Máčko nebo Bčko. Killer s autonutkou. Jo, zase to vytáhneme a pak zase to budeme srázat za country, že jo, to nevadí. Ty pičo, mám peněz, vole. No, abych spíš řekl, že to je teroristy skal, no. Vždycky za teroristy to skýmí. Jej, proč mi tam dáváte ty smoky? Dík ty vole. Mě trefí ale pečkem do prdele.
Jak tam koukal? Jsem si nezamířil do píči. Ale pečka u toho minule. Rám ti skinu, ani do píči. Oni ten střed smoukujou, no. Tak prdeli, vole. No, tady jsou autolami, že jo. Čas, ty vole. Co to bylo, vole? Fakt jo? No píči. A uslyšel vole v tunelu, vole dupat, vole. Prachy ještě jsou. Že vám můžu kryt záda, ale... A jim píču, ale... Jde v tom okně vyjebaným, vole. A on černou bombu na to serem. Mrtko, tak vylez, vole. Dva. Debil! Nebo k němu, bez tak, vole. No.
Ty píčo, vole. To nás stahujou docela brzo, ty vole. Taky mě to mohlo dát aspoň dvě hvězdičky, vole. Tak tohle nechápu, to bylo dost dobrý. No, to teda, vole. Uvidíme, co se stane teď, vole. Polo Ačku, jo. Máš na longu? A to tam ničí ten koláč. To je nahitoval jsem snad všechny, ty vole. Nechte si je přijít blíž, ne, vole. Oni musí je pantovat, ty jak tam na ně naběhli. Kde jsou ty asistence? Co teda, vole? Já jsem ti tam se jim jednoho zadu, no. To už jo, ještě. Mám jenom jednu, ale, vole. Ale já myslím, že jsem ho vyndal, vole. Ty jsi mě to vyžral, ty svině, vole. Je, vole, my se tady budeme přetlačovat, vole. Kokoti. Ty to tam uhlídáš sám, ne? Oni stejně po Bčko, vyska. Tak kempej, jo. Všechny tři mě vyžrali, vole. Tohle je pár dobrý start za CTčka, vole.
Já jsem oranžový, já chci být zelený, vole. Tady na minu, tam stojí za tím rohem skurveným. Tam si šimne. Proč já si furt nabíjím jak teplo už? Šel šortem, no. Ty vole, dobrý skin docela. Kolik to stojí? Ty vole, tak to jde. To mám, ale já nemůžu ještě nakupovat. Vole. Až 22. vole. Jaký gamble, jako že si hrál na tom, na OG, jo. A jako sázíš co, prachy? Jo. Já vím, co to je tak se točí takový to kolo, ne? Já vím, co myslíš, no. Má cenu, abych tam chodil, vole? No, já jsem taky vždycky s ním motám s debilama, vole. Ne, nejsem jenom na longu, oni jsou všude, vole. Osmdesát. Střílel mi to nějak doprava, ty vole. Jo, to vím, ale mě to střílel doprava. Ne nahoru, vole. Měl nějakou křivou ruku dneska, vole. Kromě mám nějaký hlad, ty vole. Já budu se za chvíli zavolat babě, ty vole, 10 hodin, vole. Pauza, víš co? Ne, tak to musíte rychle vyhrát, vole. Jako.
Už tam běží ten Koro. Tohle bylo docela slušný eko, ty vole. Vole, to jsem kretén, vole, vymrdanej. Šajde. Tyhle tři kola musíme dát, kdybychom je chtěli, vole. No, tak jako ono se to otočí rychle, že jo. Stačí jenom získat nějaký zbraně, jo. Kleštičky měl, no. Asi by to stihnul, kdyby to našel. No. A co ještě jako? Píčová jsem lama, vole, debil. Byla škoda, no. Píčo nás sekají teďka jak malý, ty vole. Či ty vole. Čurák mě musí trefit, vole. Brokovnicu. Jasně, že jsou tam.
Short, slyším. Nice. To píči. Bčko, vole. Ty píčo, to mě je dobře schovaný pod tou mrtvou, ty vole. To bylo docela dobře schovaný, ty vole. Jo, 4 jdem na... Vlazdou Bčko, ty kurvy, vole. Mám bombu. Easy, vole. Píča, vole. No. Jdi do hajzlu, vole. Protože mě všichni střílet, chcípnou, vole. Co má koupit, vole. To vypadá, že poustředem ty čuráci, vole. Proč dávám nouzu? Na tom na shortu je, tam dole pod těma schodama. A je tam je bomba, takže je možný, že půjde na Bčku. Píči, vole. Pravděpodobně šel tunelem.
No vůbec nevím, kde byl. No prachy jsou ještě. Co chceš? Kde seš, vole? Tam nebyl celou dobu, vole, celou dobu jsem tam čuměl na kokot. Píče, aspoň to jedno kolo musím rád, ne, ty vole. Tyhle, to je AIM, vole. Nice, ty jo, už jsem se leknul. Short. A mid. Jeden zalez do shortu, jakoby po ty schody. Dva tam jsou. Dobře mi, dobře mi. Jsem poslední, bomba. No já jdu zavolat tý babě, jo. Si zasypeš, zasypeš zakouřit. Dobrý, zatím.
Proč? B8 stojí, že jo? Co? Až kdy? No protože Němci stojí, že jo? B8 nejde. No nepopsal by nás tam, že jo? Na co bylo ráno? Ty jsi se asi vzala. Ale kam asi se nevzala, když jsi vzala svůj kompůr.
No, jako vypad mám mě. Hraju s koláčem. No. Stále se ho přidám na Steam, že jo? A jsem si ho přidal, ale po devátý přišel. Hraju s nějakýma čekávacema. A koukají na prostřenu. Zde si mu řekl, že ještě nemáš 10.30, že jo? No já jsem neměl do mě ani včera už. Jsem vzal řízek pod stolem, ale když mě přinesl, svou mladou bude učit to, vole. To by jsem psal, ne?
No to je jedno, se nám myslím. Co si nějaký objekt tam? Si říkají, že je to poslední týden.
Buď, a nebo tady máš ještě tu krabici u ní. Můžem. Koláči? Koláči? Jo, můžem. Fuj, sorry. Si vařím vajíčka, tyhle, nesmím na to zapomenout. To. Kurva, já jsem to shodil do lišty.
Co je s tím koláčem, ty vole? Co? On se strašně dlouho se připojoval, ty vole. Aha. Ale si říkám, ty vole. Čo on tam byl třetí, ty vole. Čau, než se na té mapě sorientu zase, vole. No, to tam moc často nehraju, no. Bacha flash. Čo, 76 mu dám. Tohle prohraje mnou. Už moje AKčka v druhém kole, to už je v píči. Kurva. To nemůžeme vzdát zrovna.
Víč, jak tam dřepil čurák jeden. No, se nám jenom odpojil, jo? To je dobrý, jo. Tohle bude rychlý. To bylo fajn.
je píčus, vole. No, jak jsem zapomněl asi. Píče, tak co to mám za M, ty vole? Jo, já jsem ho trefil. Ale nezabil. Jsem ho trefil asi do prstů, vole. Máme vyšší přesnost, to je dobrý. To jsme nestihli ani vystřelit. Do boty ho střílím. Paráda.
No jo. Co tam sral s tím AWPčkem, ty vole. To je jasný, že vole. Přinesi AWPčko, ty vole. To můžeme vzdát, ne? Ale... Jako nemá cenu hrát, ale... Jak to? Aha. A to lídnu. A jdeme do jiný. To si dělá prderové, vole. Si do té doby s tím moc nezahrajeme, no. Ty vole, to je otec. No. Jedno dáme, no. Shit, jak se je. No.
Hitler, vole, kde jinej, vole? Furt mě bude zabít jeden čurák, ty vole. Pojebanej, vole. Kokot, vole. Už mě dal třetí hlavu, vole. No, po sobě, vole. Že jsem od něj nedostal nic jiného než hlavu, vole. Ať je kdekoliv, vole. Vyběhne, otočí se hlava, vole. Šurák jeden. A Hitler, vole, to dostane hlavu, vole. Ty vole, nebylo to hlavy, vole. Teď to rašnem, vole, a půjde to, koukej, to dotáhnem ještě. To by to prdel, no. Ani náhodou, že jo. Kurva, vole, já střím do svých, vole. Jupí, tak ani... Ani jako, vole. Kurva, aspoň bednu, kdy to je, vole. Tohle bylo velice dobrý. Do píči. A ještě jsem to streamoval, ty vole. Kvůli tobě, vole. Šmejde. Jo, možná to pustili, jo. To je holka. Jo, je. Já asi taky ne, ale... Psal měla, no. Já jdu zkvůli jednomu kokotovi, jo?
ještě to dál. Jsme mohli to vyhrát. Ne, uvidíme, co dostaneme k sobě. Jo. Já jsem chtěl vyžrát, co? Nechci, jo. Ty píčo, fakt ne, ale. Bčko račne vždycky na začátku. Flashnu to, jo? Pak ne. Docela takový zvláštní rush na Bčku. Hned bych to longnul. Tak to longnu. V čem byli? No jasně, no. No my už nevím. Je výhoda těch teroristů, no. Že jsou levnější, no. Kurva, jeden u tunelu. Já vůbec nevím, ty vole. Nějak jsem na něj přestal koukat, nebo jsem zase nabíjel, vole.
No. A proč jsem tak daleko, ty vole? Bčko jeden. Kurva, proč jsem nemířil? Nice. Nic neřeknete nikdo, vole. No. Neroztáhlý po celý mapě jako kotí, vole. Ale Bčko je čistý. Asi. Ne, ne. On šel dolů, ty vole. Kurva. Jsem pojebal. To je z toho, že mám hlad určitě, vole. Až jdu za chvíli do práce. Hlavšot. Pořádný hlavšot. Vyhráváme, nerujem se, ty vole. Ale to ještě otočej. No. A už jdeme koule. Já prvěl, ne?
Čo ho netrefím, bo. Co s ním mám? No, a tak co jsem s ním udělal, když má 90 kam pistolu? To píči, ty vole. Máš APAčko, ne? Dva na Bčko. Držím jednoho na midu. Můžeme to oběh. Kurva vole! Kde se tam objevil ten čurák? Kde mám zezadu jeden, jo, tunelem? Nebo dveřma, double doorama. A on si ho tam lídá asi. Takže spíš spodem. Už to sejí. Máme dvě alepečky, že jo, píči.
kurva vole, do píči mrtka jebat, vole. Je. Yeah. Vypadlo mi to z ruky, jo. Proč? Tam stačí, když tam zůstane jeden, že jo, na tom tom, vole. Na tom respu, že když máme dvě HVPčka, tak už je to na píču, vole. To bylo úplně jedno, mě hodil granát za hlavu, vole. Já jsem idiot. Hič. Já se ti nekoupnu tohle, vole. On mi to zdusil, ten čuroš, vole. Já se ti koupil AKčko, ne, vole.
Ty píčo, vole, kolik jich tam najednou je, vole? Když tam kempím, tak tam nejde ani jeden, vole. Když tam vyběhnu, tak tam jsou tři. To bylo trapí jak svině. No, ty už to máme, vole. Dobré. A já tady pozdržím, rozhodil jsem jim tam toho. To je víc sexy. Headsacker. Uhneš ty, píčo jedna. Pemilu už mám v ruce granát, vole. On tam vyběhne z P90.
To je dává typka, ne? Chtěl jsem ti to vyžrat. Flashe, vole. Mě sere, že jsem si nekoupil oheň, jo. Jeden short. Bečko čistý. Tohle skáče králík, vole. To je pána lonka, ne? Kde to byly, vole? Aha. Jsem mimo, ty vole. Ty píčo, proč ty vole? Proč jsem se mu tam mrdal? Jeden short. Můžu napsat zprávu.
Dík. Hezký skin, ty, on se to líbí. Vypadá to dobře. Nevím. Čo půjde dolů, ale... Bčko. Přes bednu mě tam střílel čurák. Píčo. Už to nenechal zničit tebe, bo, když máš ty, když máš defusky, to ne. Nechápu ty, bo. Dík. Co chceš? No. A už mám ani AVPčko. Hnedka mi ho čornul. Ty čuráku. Teď chcípne, vole. Nejdu, vole, seru na to do domů, vole. Táhni nám s tím AVPčkem, ty čuráku. Mě nasral teďka teda, ty vole. Tenhle ten vždycky, vole, když pojďme něco střílet, tak vyskočí. No, protože ten žlutej čurák mě sebral AVPčko, trefím ho do hlavy, pozorám to. A beru lídla, vole. Ve, ej sex svině, vole. Ten ho musí srát, tyhle, za tím rohem, vole. Ty no. Snad ne, vole. No. Co, abych černal dal lepečko někde? Jdi do píči. Aspoň něco s tím trefím, vole. No, občas. Na Bčku teda moc ne. Bčku vypadá čistě.
Kempy jenom, čuráci. Půjď co na respu jenom, vole. Chodí furt stejně, vole. Jo, viděl, jak se mu tam prošmejk, ty vole. Jako, vole. Super, vole. Aha, vidíme LPčko, co já tam s ním mám dělat s pistolkou? Tak to prohrajem, no. Docela těsně, no ale... Čau, lagy, vole. Čau, jak nemůže takhle hitovat, vole, píči zmrtvém. Máš za to, ty píčo. Návo, žerte. Kurva, třetí na midu. Fakt, to, že se stáhnu do tunelu. A je tady. Vůbec z toho nevyhonil, ty. Nejdu si volat, vole. Ale slyšel jsem ho tady někde, já mám strašný FPS dropy, vole.
si máš koupit křeslo, vole. Já jsem si koupil za 3000, vole. Jo, jednou se mi to vrátí. Jo, asi ne. Pokud budu streamovat takovýhle zápasy, tak se mi to nevrátí nikdy. A taky ne, já se jdu nažrat, já jdu za chvíli do práce, tak je, no, ty vole, 12, vole. Já ve 12.30 vycházím, takže. Dobrý, tak zase třeba, zítra budeš moc. OK, tak zítra je stejný čas, zhruba. Dobrý, zatím čau. OK, tak to ukončíme. Tak se zatím mějte, lidičky. Čau, čau.